tady Kšandy, já vítám třetího videa ze hry Call of Duty 2. Jsem tady s těma předešlýma, čau. Čus. Tentokrát hrajeme Deathmatch, protože tým Deathmatch jsem nechtěl být, protože my jsme to stejně prohráli. No tak aspoň nebyla sám. Jo. Jasně, Aspoň pro nás. jsem minul čas. Jsem vyplnul. Ale že bohužel mrtvé. Au! Ty budete čekat chvilku. My si počkáme, nám to nevadí, ty prohledeš námi. Já počítám, že nevyhrám, takže to mobil. Takže jdem na to. No vole, tady jsou nějaký otevřený krabice. Auto esík. Ty jsi spektak furt, Míra. Ještě ne. No vole. Jak ho mám tady najít, když je to bludiště? Ti ukázal tajemství? Ne. No. Jaký? Tajemství. Normálně tajemný. Tajemství smrti, radši. Rychle a zběsile. Paul Walker Edition. Rychle a hackovala. A zachovale. Na, Tak ale to... tady máš. Ale... Dostal si do nosu. Uklidníme se, nohku. Takže se uklidníme. Vole, hlavně, že tam nebyl před chvílí, ne? On prostě se tam portuje, jak porty, Já jsem vole. prostě všude. Už to mám, to se jmenuje porty. Tam jsou nějaký porty, že? Ty! Oh! Gedrek! Neřvi tak, vole. Klidní hormon, jo. Kde jsi byl? On v tom keři za kapelí. Hajzlo musím, Vy máte killcam? Nemáme. Nemáme, to je nemyslím. Stejně, já na něj střílím, já nejde. Ale já jsem tě zabil. Ale ty vole furt. Já můžu střílet jak Magor. Ale ty si po mě nestřílel. Ne, vole. Já jsem byl vedle tebe, to byl Šimon. Tak abych cípl na to. Na choleru. Na ebolo. Na mě oba dva. Ebola la la. La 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 la. And you happy boy. No mě. Zeskočím z toho. Toto. Čuma. Takhle tady budeš skákat jak pan Klaus. I mě chcete rozjímat všechny. Zabiju. Zase connecting interrupted. No vole. To není problém, já ti dobím. Vole, já mám connecting Já taky. Hej Martine, vypni to stahování. Čeho, já to mám vyprý, vole. To porno. Ale tak on je na mobilu a to taky ruší, vole. Ty rušíš. Stahuju, S tím velkým vole, nosem. stahuju hru, kterou mám, vole, Já neměl nabito, to ne. Hej, moc gigabajtů tady ten nos má. To není levina, to se laguje. Gedrek. Hej Mírovi se to leglo. No, tak já nevím. A moc malinko, to jsi nebyl, jsem se portl na schody. No nějak. To už ti dám. Kolik to je zatím? Já neumím mířit. Hej, ale hej. Zbiju vás. Už 9, 11, Taky jste nemohli čekat, než se to... Dík, to tady byl, hej. Já viděl duchy. Smrdí tak půh. Taky nigahigaj. Ty bzíku. Muzerante. Já jsem si Naši, já vás tady budu spektat. tak to radši běží zaplavat. Já jsem zapl spekty, tak vás tady budu spektat. Teď si vás jenom návyknu. Jo, já jsem tady teď za Sanďáka, vidím Sanďáka. Vole, nějaký granáty tady mě vybustí. Takže si podíváme jako... Šimon to nevydává. Ten mě tady vybustil! Teď to tady vidím Ty až... bude střílíš ty, Šandy, co? Já ne? Kde seš? Za celou hru jsem tě neviděl. A viděl jsi mě už. Když jsi Ale mě jo, zabil. Míro bys měl vidět to. Jednou jsem ho viděl. Vole, já to vidím furt. On není zase úplně někde jako že ho viděl jako... Chytla by tě. Jo,
Ty máš bazuku? Aspoň jednou! Jakou bazuku, vole? Bazuku, kdybyste měli, že mě střelíte na jednu ránu. Máš skléro, co se chytí. On nevyplej killkem. Jo. Jo. To byl jump už. O. Já se bojím. Jako si myslíš, že mě takhle vypustí, že? Oh! Já vyhrávám. Mám zase kolem těch koukej moc. No, tak to jsem nechytil. No to. A stejně, Rick. Já můžu střílnout. Ty vole, hej, abyste zdechli na ruce. Ty vole, ale jak vy to děláte? Ne. Já na to seru, hoši. Já na ně jebu. S ním on Zlomím mu nos. On se má hrát. Dejkum. Já ty brečet, páně. Já mu tady jebu, má přes držku. No já na něj seru. Tohle se nedá. Ty kolik má? Bys vykouřtát. Já za to můžu. Jo, ty za to můžeš, nestřílíš. Radši už nestřílej ani. Zkoukej jenom. No ty jej dole se střílíš. Krásy. Digne. Tě chytl. Tvé granáty, more. Do prdele, odkud? Drobí se zeď. No moc nekoukej. A Xandy nikde. Si procházím. Mimo město jsem byl na pár dní. Ne, ty máš zákaz brát tuhle zbraň. Pracovně Až jsem byl. můžeš změnit zbraň. No pokud můžu. Nebo pokud mi dojdou nápad. Nebo pokud skočíš teď do vody. Do vody skočit nejde teď. Ne. Nejde. Takže jenom minu kill, ne? No nechci. Tak on nikdo nezabije, kamaráde. Zase mám buzera. Už tě se zabil. Málem. Střílečky. Já mám tuzero. Dej on tam, ten Shandy. No vím, že jo. Ty mám furt nic. Kákli byste si. Ale tady to za granáty. Jo, abyste zdechli s těma granátami. Zase Šimon. Já na to! No, enemy down. To bylo. Ty oči. Ještě opíče! Ještě jednou, já ti takový jebnu přes držku, že normálně půjdeš domů brečet. Ale fakt? Jenom mě zabiješ a tebe zabiju. Je. Jo, já jsem si měl změnit tu zbraňce. No počkejte, hoši. Nebo kde jsi, Míro? Dám ti kill. Chceš kill? Tak já jsem...
Počkej, nech mě Mírovi. Míro, kde jsi? Já nevím, kde jsi další. No já jsem na stropě někde. Na stropě. No, tam jsem někde. No jo, už je vidím. Asi. To bude úplně blízká hebu. Počkej, já to chci vidět. Pojď. Ne, to jsem já, jak si Mírovi nechat. Daj! Ale jak to dělal, se otočil a střelí tě, vole. No. Ty, ať to nešlo zabít. Vezme si ještě lepší zbraň. Jak lepší, tady to má víc nápojů jenom. Jo, víc nábojů? Střílí to jak paprika. Tam to byla puška. To byla puška. Teď má automat. Puška, vole. No, puška na Jo. 10 nábojů. No, teď má poloautomatickou. Ty jak chodí, jak po straně chodil. Já? Jo? Šlapeš delí. Ty jsi tam taky končil, kdyby si kadil. Jo, já jsem zrovna srál. Ty tady Šimon do strany. To nebyl Šimon. Ale já na seru. Vy furt sedete. Teď už nikoho nenajdu. Mě vždycky najdeš. Otočíš se headshot. Pum. Jak je to smutné. No, nebrať mě. Všude moje táva. A kolikrát jsem chcípil? Já mám 13. Zase. Ten už to ani neřeší. Člověk může do ní střílet těžkým kulometem klidně. Bazukou by se vyhl. Umře. Mám Matrix, chápeš to? A potím se z toho jak velryba. Hele, Peňovi to nechal, to jo. Jsem vymyslel stejně. Nechoďte za mnou ani. Požraví zvířata. To se schovali? Tak je drek. To bylo pěkně, no. Zastav. Jako viděl jsem tě, no, ale už asi pozdě, no. Ty on furt ty své smouky. Kouším. Ty vole, úplně na druhé straně. Já jsem byl v okně. Když Martin se na mě kouká. Tak zingl. Aspoň jednou. Aspoň jednou. No má nabím. Tak si vem rychlo. No. Ty máš zase pušku, ne? Jo. Já mám običku. Revolver tady mám, dá. Jdu se. Já tě vidím, Míro, asi. Jsi ve smouku. No já jsem za smokem. No, já tě nechám být. On mě taky nechápej. To není možný, jak to má balky. To je úplně. To je úplně blbý. Já tady běhám jak šešek prvé kolečka. No a začne běhám. To ani vám neutek. Míra nemusí běhat. Přijde to za mnou. To jak jdu. Vy dva jste oba dva puzerají. Tady vás gepnu. Jo, beru si dovolenou. No, radši tam nejde. Konečivá! Než vy, vole. Marty už se Já připojil. jsem připravil. No zrovna se mi vybil. Zrovna se mi vybijou. Kouna se mi vybil, kurva. Co to je, kurva? Co to bylo za zbraň? Boha. No na baterky. To jsi měl ty, Míro? Co? Ten tu zbraň? Ty Jako, vole, jaký kokot na mě Ano. střílí. Takovou tu debilní pistolku? ano. Mně se líbí. Ty přijde, No, zabijte mě. Šimon už mě poslední dobou nechával. Šimon už tě nevidí tak často. No. Ale já mám štěstí poslední dobou na tebe. Abyste chcípli. Díka. Jeden bod a Martin mě už dohání. Počkejte, až já budu vodoměrka. Ozlopím všechno.
No já už nebudu chodit do vody, tam budu jenom ve vaně. Tam taky přijdu, neboj se. Okay. Jo, střílejte. No jo. To bylo pěkný, ne? Takový jump ze zhora. Vole, Jaký to byl střílet se? vole, on jumpne, vole, a má kill, vole, já jumpnu a mám smrt, vole. Ty vizíky. Já jsem za ní. Jen tak to... Ty já nejstřílím furt! Ty do rejci všichni. Odkud? Ty, co si děláš prdel? Na. Hej, ty, co si děláš, prde? Pověď. Tak to jo, tak to končí. No, moje návnada končí. Máš šunkofleky, si vezmu. Vole. Vole. Dyk, ale já se fakt snažím už. Ale já se fakt snažím, já nelžu. Vole. Ty jsi byl za tím autem, ne? Jo. No tak vole. Teď to si... Přijím ti do nohy a podnu. Já vás rozsekám. Vole. Můžu si jít vypindit. Get wrecked. A u parkourista. To nemám. Úplně Spiderman. Vole, já hodím tady granátek, kde je? Házej. Házím granátem jak pán. Headshotky jak čurák. Je to tam. Ale už. Je to doma. Ale už. Counter Strike. Counter Strike se kama, že? Vole, Counter Strike hraju jak tam. Jaký děbel, musím to doházet. Podle granát. Aj na mě nestřílej, Šimone, zkus. Já mu prostě dám koňára, mu dám. Já mu říkám, ještě na mě nestřílej, Šimone, on neví, že jsem to byl já. Víš proč? Může to buzí. Víš, jak poznáš míru? No. Stojí na místě. Ne. Degeš. No, že je degeš, no. Že je to ziginel. Jak je Ziginel what? A víš, že mě to uprdele. Já utrefil jsem tě, konečně. Když ty zamíříš, tak tohle druhá světová. Tohle je druhá světová. Vole. On mi tě stýlnul. Jo, zabil mě. Krásný. Já ho nezabiju, já ho nezabiju, já jdu kolo, já jsem byl za ním s tím do ním, on nic. To tak ví co, přesně tam mám. Užij si to. Ale jo, zatím vedeme. Vole, střílím ti do hlavy, hovno. Já mám helmu. Vole. Ta helma tě je vážně dobrá. Míra, to stojíš na místě. Ty si běgej. Běg zase? Ne. Kdybys to viděl. Kdybys to viděl. On šel za zatáčku, ty jsi měl, prostě to není možný, dej to. Já bych měl všechny zbraně, co tady jsou. A žádnou ti to nejde, chudáčku. Zkusím někdo zabít. Tak já vás zabiju. Já nevím, kde jsi, já vás zabiju. Zabiju. Ampril. Jsem zbracha. Kecám. Vole. S těma granátami se můžete jít vypindit. Bomba. Vole, 3 litry mi dám. Vole, hej, jestli vyhraju, no tak na ně 3 litry mi dáte. No vole, challenger, vole. No ale nikdy nikdo.
No nějak to. Dobře, všiml jsem se tě možná trošku později, jo, ale ok. Vole, co to je? Ty vole! Tvoje taktika, ne? Ne? Ne, já si nelehám. Jenom kvůli to bobík jako zabil. A zkrsí se prostě. Já nejsem feťák. Kdo vidí? Dobře. Můžu zalet. A víš, to jsem toho Ale tak já do něj střelím a jim to proletí, vole. Martin, ty jsi střelil do mě. Jo, bohužel. A Já jsem tě zastřelil za sebou. Ty jsi byl zády ke mně a zastřelil jsem tě. kdyby si věděl, Kdyby si věděl, ako to bylo. tak bys neměl hovna. Vole, to je rkuny. Hehe, jsem Ale lepší. tam fakt střílel, ono zabil Jsem Michal. lepší. A mě to nevadí. Já jsem druhý aspoň. To je dobře, užij si to. Já jo, rád. Být druhý je smutný. To nevadí. Co neděláš? Život je krutej. No jo, no, život je krutej. Tvoje mama je krutá. Jo, vím. Dobrá, no. Kruto přísná. No, tak 10 šanci. Odejdi, vole. Proč? Já už mám rád. Jo, už mě našli. Kde jsi byl? Martin mě našel. Jsi byl schovaný někde, že jo? Byl varáčku. Po baráčku. Nýýýýl, se rudám. Ty vole, Jaka do hajdu. Jo! O 2 smrti si vyhrál. Právě, že ne. vyhrál jsem ve smrti. Jo, cigne. Já se s váma loučím. To zabolí.